Jo, mě vždycky vymažem, to má jen. Pan Prcalik je... Já o servery hra nebudu nikdy. Pan Prcalik je pičus. Mám ho na Blacku, ve vodku mám ho na Blacku Minecraftu. Nestřílej ty racky, jo. Ty brzo neviděl ohňostroj. Moc brzo. Bezdůvodně mě zabíjel ve výcviku, tak jsem ho pak zabil několikrát ve výcviku, aby si to užil taky. Tyba, zase ti žaludí mají 10 progéry, já s toho nemůžu. No však tě už nesmátil. Jaký 10 ty vole, ty neumíš počítat, teď mají jenom dvě. Tyba, u nás byly... Tady čertí nejsou. Taky jsou jeden pro hra v pohodě. Takže jako se můžeš připravit na to. Ne, v pohodě. Budeš mi kvůli v prdeli, tak to ne. Teď čermě nechci. Bručone, co to máš na hápka? Co, nemám nic na hápka? Vůbec. Píči. O, kurva, je to městí. Já nemám Evra na hápka. Ši! Má jo. Si to, jak mám vě- to. Jak jsem měl kurva vědět, že jsou tady zakempený, vole? Když nemáš... Když to nedokážeš ani rozsvítit. Ale já jsem tam projel. To jsem viděl, jak tam projel, vole, nic tam nerozsvítilo. Oh, ale dobře, tady maskování, to oplať, ne? Oplať mu to zpátky. Já nemůžu, kurva, když tady, vole, jsou další přátelé, vole. A se na to. Brka nemám kam. A středňáci jedou. Pojď to, strelaj, nechrápej. Kurva, já nemůžu. Ty jsi debil. Já ty vole, to, ne, to jsem počkej, ten kurva. Oni jedou přímo na Domču, tak, oni na něho přímo jedou. Počkej, vád, proč po mně dva ta nová sračka stříhečka? Ty vás jsem tvoje zeďka. Protože for fun třeba. To je blbeček, co to je zase za blbečký tým pínkle? To mi střílí. Mně se to nejde. Jak šil jede po mně, čuj, přímo. Ty už si byli hned jistí, kurva, a tu musíme vypnout. To je šermané, takže jsi dneska nezabil Artinu. Teda teďka. Ne dneska. By dostal ban. Ty vole, obyčejný vlastní. Tak, tady máš pěkný. Oni tě chcou... Suka. Vojibnou. Ne, palivovka, ale... To nejsou slepice, to nejsou slepice, kámo, to ne, takhle neodhodí. Ale kšt se neříká slepicí moslíku. To je co? Já říkám kšodom. Rámu. Pojď naramuj ho, jo! Pěkně, ještě tohle šulina. Jo, střílej, rajče. Kurva, já nic nevidím přes ty stromy do prdele. No tak hoď, ne? Staň si tundru. Ale já nic nevidím i tak. No když si stáhneš tundru, tak to ti odstraní v zaměřovači ty keře. Ten švanspanzer z příhečka, tf. Hořím! Švajnek. Od příhečka. Filipe, kde jsi byl? Šášo. Když dělat taky rohlíky, jak všichni. Já mám 3000 spod, holo, co to je? Já mám 1900. Proč píšeš kaps, co? Že to máš na one shot, ne? Teďka nevím, to nejde o tebe. Tak kam toto? Jsi zněl na jedno lepší místo. To škoda. Filipse, to není light. No,
tam to je light, to nevíš. No, já sude jsem nikdy nerašil takhle debilně. Ale mě se to vyplácelo, když jako je popravý... Tam máš Renegita. Pozal jsem tam. Proto tak malý dostal řečit. Čau, banane! Nanuko, běž mi pomoct. Počkej. To si dopojá, co tam je? Co tam je za... A tu špagetu. Blbou, špagetu. Ty banane, ty kundo. Asi se nemohl kam schovat. Ale ten renegát je furt na stejném místě. Počkej, to se pojďme, je aktivní, počkej. Dáš, ne pojďme. Ty vole, jasný, že to byl chlascher. Co? Filipe, zmáš ho zatím za strunem, takže ho nespotneš. Jo, a chybí u ti zase dva hráči, congratulations. Aha. Tady progně to. Přijíždí, by si nemohl spotnout. Ale banáne, mě na messengeru píše nějaká Andrea. Co? A Tereza? A je tam čárka plus 22. Co to je? Tě předali do nějaký skupiny, kde je Simon, podle mě. Je tu nějaký Tom Palčík? Nebo co to je? Tě předali do skupiny trolíci, tam dávali i Radaka. Jo. To je normální, si z nich dělaj prdel. Normálně opustě je to. Andrea Tereza Rostia? Nevím, neznám. Co to je? Výhoda, nevýhoda messengeru. Nic moc, jako. Jak se z toho opouští přes mobil? Normálně klikneš na ty tři tečky, co tam jsou. Čtyři, ne? A opustit skupinu. Klikl jsem na čtyři tečky a ukazuje se tam polová a Masterovi, to spadlo. Ale žádné čtyři tečky tady nejsou přes messengeru. Tam máš informace, tečky a tam je opustit skupinu. Kdy? Kdy? Informace, video, telefon. Aha, tak to asi není jakoby toto skupina, to normálně. Jo, tady, už vím, informace a kliknout opustit skupinu. No, jenom s ní přijde znovu, jak je to jedno. Ty na to nemáš žárovku, co? Nebo má nespotnul se. O, pojďme, jo? Bude ještě remíza, ty, když vám zdrane. Už ti tady chybí tři. No, Vojtěch odešel, to vím. 274 určitě odešla. No, kam šel sakra Vojta? No, Vojta šel dělat perník nebo něco. Proč si furt vypínáš to X-ko, ty šuldo? Nech to zaplý celou dobu. Vojta šel dělat perník. Jo? 20 minut prej. Filipe, máš tam stěnu, nevidíš ju? Bez tak, že bude má určitě lagy. A ne, jako na Minecraftu. On má určitě to, že nevidí stěnu. Určitě. Jo, to se taky vlastně můžeš vypnout na tež. Ale to je hovadina, to pak ho nevidíš, když jedeš. Takže by to fakt byla remíza? Bude no, sučko se bojí. Nebo vlevo, vlevo, Filipe, vlevo. Ty vole, Filipe, tref to. Pěkně, Filipe, pěkně. No jo no, UDSA APCRka, luxusní stroj. Banane, jak to je? Třetí výhra už? Jo, ale oni jsou blbí, že nejeli spolu, oni jeli oba dva. Jez, bručou ne. Jak kdo to mluví? Kdo pak to mluví, ty vole? Kdo to mluví? Ale já vím, kdo to mluví, ale nevím to jeho jméno, ty vole.
Já ho nechci. Ne, ty sem nepůjde. Že to je Houdini. Čau, čau, ne.